Takže dámy a pánové, já vám teda musím říct, že to je fakt jako mazec tady. Je to brutálně, je to fakt velké a stojí to za to. Rozhodně to stojí za to. A jsem rozhodnutý, že sem ještě zajedu znovu a natočíme tady prostě fakt hodně dobrý klip. Bude to prostě našlapaný, protože se mi to fakt líbí, tady ta lokace je prostě fakt bomba. No nic za mě, pánové, přátelé, pokračujeme dál. Takže pokračujeme do další části. Tak mi vyjde místo v telefonu, je to fakt jako mazec tady, je to tady požehnaní. Nějaký záchodky. A je tady někdo něco pálil, ty krásu. Tak to hodíme fotku. Já všechny fotky potom z Urbexu budu na nově zřízené facebookové stránce, a to Urbex Zlínský kraj, jo? Takže nebojte se, nic vám neuteče, dávám to do popisu videa a rozjedem i Facebook. Jo, myslím, že to bude stát za to a bylo by to fajn. Přesuvám toto ze všechny. To někdy vytáhnu. Tak to je dobrý. Ale tady ty klipky hádky, to je zajímavé. To je zajímavé. To je nějaký vzkaz. Tady je nákladní gitár do 100 kg. Tady je pohled na. Se mluvám, že to je skvělý. Můžu hodně lepší akord tvoje. Zajímavé, to se je pěkné. Takže tady bychom to mohli vyfotit. Je to fakt smutné, no? Ale je to tak. To není, tam jsem to prošel celé týden, musím podívat ještě. To i tady večer, tož to nevím, jako to bych asi nedal. Ještě kus střechy. Ty krásu, co to tady je? To je zajímavé tady. Třeba ještě víc vylez nahoru. To je zajímavé tady. Tady pohled ven. Já tam se jde dolů, ale nevím kam. Jo, tam jsme vlastně byli. No a kde je ten grafit, jak jste říkali, s tou maskou? A nahoru, jo, vlastně už jsme nahoře. Mhm. Jo? Vím, ano. Mhm. Co toho skla tady, jako tohle? Já nevím, jako, čemu je to dobré. To někde tady, jo? No to jo, je to šílené. Dlouhé chodby. Jo, tady jsme vlastně byli, to nic. Víte, tady jsem ještě nebyl. Ty krásu, tak to je nádhera. Taková pohoda tady. Taková zašívárna. Tak to je mazec. Tady si dokážu představit pěkně posedět. S přáteli, vypít. Tak bylo asi podle mě 100% diskoteka. Ty krásu. Tak tady jsem nebyl, no.
Tak co říkáte, dámy a pánové, super urbex, že? Si myslím, že to stojí za to, že to je fakt bomba. Je teď mi zrovna někdo volá, když točíme. Snad to pokopí, no. Tak tohle musí tam je. Tak tady byl asi podle mě DJ, nebo DJka. A byly tady prostě bomby. Jedám takový pohled. Tady jsem vůbec ještě nebyl, to je mazec tady, že? Hele, já si dám Jim Beam. A. No, dobře. Paráda. Je to 270 tisků. Aha, to máš nemám, peníze? Nemám. Máš peníze? Já nemám. Ale. Co budem dělat? Hele, to zaplatím stravenkama, můžu? Jo. Naposled, dobře, dobře. Ano, ano. Dobře. Ty krosy. Musíme najít toho vojáka teda. On dá je bacha na skvěle. Už se mi málem zarovnou. Je to tady fakt mazec. Co na to říkáš, Michaela? Mazec, že je nejlepší asi urbex, co... Ano, těch grafit je tady fakt jako luxus hodně. Ježíma, ten kamarád si nedá pokoj, ježíma, ne, já se s ním blázním. On neumí pochopit, ty jsi mu to ještě říkal. No nevadí, no, to se stává. Tak, jdem se podívat za bar. Co se tam ukrývá? No, tady nic zajímavého není. Takové si flašky. Tak, přesně tak. No a ne. Ty jo, tady se nebyl, co to je? Se jdem podívat. To je docela... Čerstvé na stříkání. Jo, tak tady jsme vlastně, jo, tady jsme byli. Tady jsme byli. Pero tady ten box je fakt mazec, jo, tak to je jako mazec, no. Takže jste to nenašli. Takže tady to vlastně máme hotovo, bych řekl. Ano, to dlouhé křídlo, přesně tak. To jsem si právě nechal na konec. Jo, ještě sklep, vidíte, sklep. To tady musí někde být, to není možné. Hej, právě, že jsem říkal, že typy toto je tak velké tady, že jsem z toho úplně jako hotovej. Z tady ještě dělám fotky.
Tak. Tyhle, to je nějaký varaž ještě. No to byl určitě od televize. To je jasný. Je to farma. No, to jsme začali na hlavním kruhu, tak. A já vůbec nevím, že jak se jel tam toho křídla. To je taková zašivárna tady, bych řekl. No, tady jsme se vlastně byli podepsali. Ano, tady jsme se podepisovali v té chodbě. A jak se jel do toho křídla? Už myslím, že tam někde z patra jsem přecházel. To je jasné, 100 kilo je 100 kilo, dámy a pánové. Teraz jsme. Jo, jo, je tam. Křídlo je. Už tady bloudíme, dámy a pány. Pojďme ještě o jednu fotku. No teď jsem ti to chtěl říct, že... Ale já nevím, jestli to není nové. To asi není opuštěné. To je. Tam je to. Jo, tady to je. A tady doprava. Jo, tady mám, myslím, jo. Já jsem se tady vlastně vracel, vy jste na mě volali, ano. Jo, toto je fakt zajímavé, no, ty kopule. Tak dámy a pánové, scházíme do další části, dalšího křídla. Petr asi takové zajímavé lustry. Ten je hustý. Jo? Tak já to vznu po pořádku. Ty krása. Tak tady jsou nějaký pokoje. Oh, cože, to si děláš srandu? Dámy a pánové, tak tohle je ale fakt jako luxus. Tak jako viděl jsem hodně grafitu, ale tak tohle... To je jak živé. Tyjo, to bych si jenom ani nakreslil na papír, tyjo. Tak to je mazec. Tak to mě jenom vyrazilo dech. No, ty krásu, tady budem do večera. Ty vole, cože? Tak ty kráso, tak ty půjdeš na Facebook. No fakt jako to je, to není možné ani, že to je sprejem, já tomu nevěřím. Ty pita, to je mazec toto. To je fakt mazec, hej. To je normálně jak živé. To je nádhera. To už bych si jako klidně nechal udělat doma normálně. Fakt že jo?
No, tak to nic zajímavého není, teda. Nikdo rozbil postel. Krása. My na balkóny. Teď tam jsme vlastně byli. A teď jsme právě v dalším křídle. Je to tady fakt mega obrovský. Fakt. Mazec. Zajímavé. Taková škoda, tyjo, tolik pokojů tady. Tady hraje nějaká hudba, někdo tady si dělá party. Jako těch grafitů je tady fakt požehnaně, hele, nejvíc grafitů to jsem kdy viděl vůbec, fakt jako mazec. Se jen tak nevidí. Jako některé jsou fakt jako luxusní, no. To se musí nechat. Hej, to není možné, všude jsou schodiště. To je neskutečné tady. Zajímavé. Že baník, tak to je mazec, to si vyfotíme. Narazili jste na nějaký grafit nebo? Takže to už nebylo ani procházet ty pokoje, protože je to všechno stejné. Tady už nic. Ty krásu, co to tak je? No řekněte sami, je to škoda. Je to opravdu škoda. Ty krásu, jak to tady úplně zarostlo, ten mazec. Tak. Ok, tak tady to stopneme a budeme pokračovat.